Jmenuji se Alena Jelínková a jsem dirigentkou. Dirigování není pouze mávání rukama, když to tak pro mnohé vypadá, ale důležitá je ta práce, která tomu předchází, vlastně tomu koncertu, kdy ten dirigent nacvičuje ty skladby s orchestrem a snaží se to přivést co k nejlepšímu výsledku. A v tom je vlastně důležitý, protože v orchestru je spousta lidí a je dobré, když jeden člověk to nějakým způsobem vede a dává tomu nějakou společnou vizi, nějakou tvář. Takže to je asi dirigování, bych tak ve zkratce řekla. Je to ve trojice, první dva takty a potom pátý, šestý. A ta crescenda. Pojďme si vzít přímo trojku. Dynamika. A. To by mě taky zajímalo, jak vypadá kariéra mladé dirigentky dnes. Tak já si myslím, že dneska je to taky, je to furt stejný, je to o tom prostě být dobrý v tom, co člověk dělá, ať už je to v jakémkoliv oboru, tak když to člověk dělá pořádně a dobře, tak se prostě posune dál a nerada bych to hodnotila podle pohlaví. Tak dnes jsme tady v Opavě a já budu dirigovat operu Rigoletto, ale je to trošku narychlo, dozvěděla jsem se to předevčírem. Protože kolega, který diriguje, tak má indispozici, takže to vzniklo takhle dost narychlo. A mám strašně skvělé kolegy. Jeden mi přivezl z Prahy partituru, jiný mě poveze dneska do Ostravy a paní tajemnice mi tady připravila celou garderobu, takže mám velký výběr, co si dneska vezmu na sebe. Takže je to milé a já se hrozně těším, protože opera, jako co se dirigování týče, tak je to jeden z vrcholů toho umění, protože je tam hrozně moc složek, není to pouze orchestr, ale je tam sbor, děje se tam spoustu věcí, balet a tak dále, takže solisti a to všecko nějak jako udržet pohromadě, tak aby to do sebe krásně zapadlo, je velká věc a je to velká výzva a adrenalin, takže mě to hrozně baví a Rigoletto je krásné představení, takže se moc těším. Pro mě bylo dirigování hodně povolání z televize spíš, protože jsem z Valašského Meziříčí, z malého města, takže se sbormistry a tak to jsem byla hodně v kontaktu, ale takový to dirigování jako orchestru a opera a tak, tak to bylo pro mě úplně jako, že z nějakého jiného světa, takže proto vlastně já jsem si na to ze začátku nějak jako nevěřila a bylo pro mě náročné přijmout ten fakt vůbec, že bych to jako mohla dělat a že by to mohlo jako nějak fungovat. Takže to bylo jako, to byl jeden faktor a potom to byly takové důležité impulzy nebo zážitky, kdy jsem teda skutečně stála před těma lidma a najednou jsem cítila, že to je něco, co nějak jako jsem já vlastně. Jsem zástupce koncertní mistryně a mou úlohou je právě komunikovat s dirigentem a s orchestrem a přijít na nejlepší možné umělecké řešení právě v orchestru. Na Aleně se mi líbí její neustálá práce sama na sobě, což ne každý z mladých dirigentů dělá, a její ochota se stále vzdělávat a jít kupředu. Co se týče toho, které to pole je mně nejblíž, tak to nemám úplně vyhraněné zatím. Baví mě to všechno. Ať už je to opera, sbor nebo symfonická hudba. Takže kam mě to zavede, tak tam budu.
Nicméně musím přiznat, že aktuálně se trošku víc soustředím na tu symfonickou tvorbu. Teď dojdu studovat do Curychu na vysokou školu a je to něco, v čem cítím, že se teď potřebuju hodně posouvat a hodně mě to láká. Studium plné praxe, prostě budu jenom dirigovat a to je přesně to, co teď hrozně moc cítím, že potřebuju se prostě vydirigovat a osahat si to co nejvíc. A dlouhodobě mě baví ta cesta, mě baví to na sobě pracovat a posouvat nějak svoje hranice a kam až mě to dovede, to je právě to krásné dobrodružství, takže nemám úplně nějaké jako mety, čeho chci dosáhnout, ale snažím se užívat si tu cestu.